Vítejte, přátelé, mýho další gameplay opět tady máme na pomoc Keksíka Prospera. Jo, čau. A rozhodli jsme se, že si zkusíme co-op hry Lord of the Rings, War of the Ring, ne, počkej, ne, War in the North, sakra, sorry, jsem se splet, to je zase jiná hra. No, teoreticky by to mohla být první hra, která bude dotočená od začátku do konce, protože prostě proto. Jinak to, že tam vidíte na mým obrazovce tady X, Y a podobně jako na Xboxu, tak to ignorujte, mám, protože to hraju s kontrolerem na Xbox, poněvadž mě to na klávesnici a myšce přijde jako jí hybridní. Tady. Mám to přeskočit? Jo, klidně to přeskoč. Pokud budete chtít vidět ukázky, tak se je podívejte, já nevím, nějaký někde jinde. Jinak keksi Ali 123, jo, neptejte se mě proč, prostě proto, že to tak ukazuje, nevím proč. No. Jinak já jsem dvarfík. A... Prospro je máge. Dobře, no. Něco jsem dostal. Si schovám ten kurzor, když to je pěkný. Tady nemůžu mlátit, to mě štve, jo. Ale když už dát kotouly. Nejdůležitější. Sakra, proč prší se, mě to bude sekat. No. Ještě to jde. Taky se mi to docela seká. On ten za náma nestíhá dobíhat ani, jo. Jo, no tak já už mám nejlepší kong, že jo. Což o to, taky ne. Mohl jsem si snížit ty detaily aspoň na frapsování. Čertové, no to jede docela nějakých 35 frameů za vteřinu. To než on se tam dobelhá. Tak a jdeme do Fornostu. Jaká mapka? Fornost. Co to je Fornost vůbec? Jo, přátelé, zjistil jsem skvělou věc a to, že skřeti, jak jsou dubovaný v češtině, tak v originále je to ork, takže to jsou vlastně orkové. Češi jsou divný, tak ty je nazvali prostě skřeti a je to trapný a tak dále. Ty máš češtině? Ne. Jsem koukal na češtinu a čeština ještě není hotová. Jo. Už ji dělají asi 2 roky. No. To je taky stará tahle hra, nevíš? Tadle je 2000... No počkej, možná, že... Ne, tak 2011 mám pocit, že to je. Já si pamatuju, že to bylo ještě po Conquestu, po Lord of the Rings Conquest, což byla... Což v podstatě začaly tyhle ty co-op hry. Když ten Conquest to bylo spíš takový, no... Vyloženě dělaný na multiplayer prostě. Ano, máme tady sekundárku, nějakou kuš. Critical. Tyjo, mě ty vibrace tak štvou, to je hrozný úplně. No ale to fakt vibruje úplně šíleně, to já nechápu, jak to někdo s tím může hrát a ještě k tomu to ani nejde vypnout v této hře. No teď tady... No ne, spíš víš co, mě pak brní celý tělo úplně z toho. Já. Toho si beru já. Vidím, že se na něj trefím z této dálky, jo. Tak já strhnu tady. Chcípni! Tak jo, no, tak to uděláme ručně. A, sakra. Mám klikám jako život. A mačkám jako život. Critical! Jo, ten Archer mi to vyžral. Vždycky to je Knight nějaký, ne? To je nějak Ranger, že jo? Aha, tak jo. Ranger s tím, jo, se Swordem. Hej, to je nějaká krabice. Nějaká dýmka. Všechno beru, všecko beru. Jo, no, to je zlodíček. To jsou muchomůrky, asi si useknout nemůžu. Jo, kolik ještě je? Ne,
Ježíš, já jsem levej, tyjo. Dobrý. Co tam máš? Počně, jo, ten je můj. Sakra, tak není, no. Jo. Jo, je. Ty už jo. Ahoj. Kaput. Děvko. Yeah. Je něco v té krabici? Jo, level 2. Jo, nějaká sekirka tu je. Ty už máš level 2? Jo, jo. Proč já ne? Myslíš na to. A? Spodíváme, jestli tu není něco, co si můžu oblíct. Jo, nějaký rukávky, no jo, rukávky. To teď vypadám na dupaně úplně. To mně přijde, že tahle tak už je úplně na prd. Já nevím, a jestli je k něčemu dobrá, tak je fakt na prd. Jaj. Wow, jsem ho vydrtil. Boom. Hmm. Nebylo tady někdy nějaká zem na zničení? Jo, tamhle. Tam přesně kam jdu. Jo, a mám level up, koukám. Ne, ta je moje. Tak já jistě nezničit nemůžu. Aha, tak to. Bum. Ježiš, to mě nějaký čestný. Jo, nějaký kladívko tu je, já si dám ten level up. Dám si auto assign, poněvadž se v tomhle tom nikdy nevyznám. Jak to? No spíš jsem línej na to se v tom vyznat, víš co, asi takhle. Aha. No, tady mám nějaký AOE skill, tak si dám ten. Yes. Se podívám na to, co jsem to vlastně dropil. Oh, nějaký lepší rukávky koukám. Ty brďo, a dropnul jsem horší zbraně než mám, co je docela dobrý. To se vyplatí. Mám tady na Ranger, ale ty nejsi Ranger. Vypadám snad jako Ranger, ty je takový malý trpaslík. A myslel jsem si, že ty nejsiš. Ne, co je? A co seš ty? Jo. Tady Champion, Ranger a Lore Master. Bys mohl být. Tak to hovore. To zní tak jako nějak, já ti to dám helmu, chceš? Na kolik krátku? 9? No, nechci. Dobře, no. Hele, já jsem dropnul nějaký armůrek. Na sebe. Jsi na sebe. A vypadá mě úplně stejně, nebo ne? A nevím. Nevím, dobrá. Wow. Jsi tu nechal nějaký cosi, nějaký artefakt. Můžu to nevíc? Ne, nemůžu. Dobře, proč ne? Hola. Nikdo tě honí. A jo, to je tenhle zas. Jedniček. Dobře ty. To se vyplatí. Už mi tu trhu, dělej, běž pryč, to je moje. Ježíš, to vibruje, tyjo. Drpnu sem asi nějaký. Ne. Kořen. Já nevím, něco jsem dropnul, ale za boha nemám páru co. Respektive spíš nevím, kde to najdu. Tu něco mám. Jo, mám hudelník asi. Tady mám to hulítko. Jak použiju hulítko? Jo. Hulítko, tu dýmku. Dýmku? Mám taky, jo. Trigger AX, to si zapamatuju. Rides Trigger AX. Wohohoho. Paradosně, uhni, nech to na starším. Buď kolik mě je, tak 120, ne? To je ninja. Šípit, jo, to jsem si snad ani nezasloužil. To... Uhni. Co to je, že se tak otočíš? Nevím, jen tak. Co taky mě? Stačí levým stykem točit dokola, ale ty máš klávesnici, tak se ti to bude dělat docela blbě. Ten je můj. Final blow. Co se to na tebe vyvalilo tam? Ano. Co to je? To je nic, to není. Co se za level? 2. To je dobře, ale taky. Když jsi měl trojku, jak bych se zlobil. Jdem, prosím.